Koncem dubna se na brněnském výstavišti konaly prestižní mezinárodní stavební veletrhy 2016 společně s veletrhem nábytku a interiérového designu Mobitex. Této unikátní přehlídky světových trendů v oblasti stavebnictví, vybavení budov a také nábytku a bytového designu se zúčastnilo téměř 800 vystavovatelů z 20 zemí světa. Jejich novinky zhlédlo 45 000 návštěvníků. Veletrhu se již tradičně účastní známý český výrobce interiérových dveří a zárubní společnost Schimbera. Výrazný stánek přímo na hlavní třídě byl jednou z dominant veletrhu a byl stále v obležení zákazníků. Jméno Schimbera je již více než 100 let pevně spjato s kvalitními stopařskými výrobky, které jsou ozdobou každého interiéru. Na veletrhu společnost Schimbera představila kromě svého širokého sortimentu designových dveří a zárubní i několik inovací a novinek. Pro dotvoření různých interiérů jsou vynikající volbou dveře se skrytými zárubněmi Neoline. Systém skrytých, takzvaně neviditelných zárubní je vhodný do jakýchkoliv stěn a příček, včetně sádrokartonů. Dveře mohou být téměř v libovolném barevném provedení, mohou splynout s podlahou, stěnou či nábytkem. Další novinkou, tentokrát za akční cenu 9900 Kč, je zárubeň, která nahradí nevzhledné kovové zárubně, které jsou součástí řady panelákových bytů či domů postavených před několika desítkami let. Výměna zárubní je snadná a výsledek perfektní. Mezi novinky poslední doby patří vedle klasických dých také strukturované povrchy. Další oblíbenou úpravou dýhy je napodobení katrovaného povrchu. Posuvné dveře vyžadují minimální nároky na prostor, v nabídce jsou také s neviditelným posuvným systémem. Kvalitní dveře doplňuje dokonalé kování, oceněné prestižní designérskou cenou Red Dot Award. Sedmiletá záruční doba je důkazem vysoké kvality a spolehlivosti výrobků firmy Schimbera. Na webových stránkách společnosti Schimbera najdete řadu informací a celý katalog dveří a doplňků, včetně kontaktů na naše prodejny v Brně a Praze. Dveře a zárubně Schimbera, dveře, do kterých se zabouchnete.